Umělá inteligence mění svět kolem nás. Od medicíny přes vzdělávání až po každodenní život. Ale občas vyvstane otázka. Může být umělá inteligence hrozbou? Dnes se na to podíváme jinak. Realisticky. Z pohledu rozumu a bez zbytečné senzacechtivosti. Umělá inteligence už není jen sci-fi. Zrod moderní umělé inteligence můžeme datovat už do 50. let 20. století a už v 80. letech jsme zažívali rozmach neurálních sítí, ale s omezenými výsledky. Umělá inteligence pomáhá lékařům odhalit nemoci v raných stádiích, často ještě dříve, než se u pacienta projeví jakékoliv příznaky. Díky analýze obrovského množství zdravotních dat, například rentgenových snímků, krevních testů nebo genetických informací, dokáže AI rozpoznat jemné vzorce, které by lidskému oku mohly uniknout. To umožňuje včasnou diagnostiku závažných onemocnění, jako je rakovina, cukrovka nebo neurodegenerativní poruchy, kdy je šance na úspěšnou léčbu mnohem vyšší. Kromě toho může AI upozornit lékaře na rizika na základě předchozích údajů pacienta a předpovídat možný vývoj zdravotního stavu. Tím se zvyšuje nejen přesnost, ale i rychlost lékařských rozhodnutí, což vede k lepší péči a vyšší šanci na uzdravení. Díky umělé inteligenci je možné automatizovat opakující se a rutinní úkoly, které bývají časově náročné a často i nudné. Patří se například zpracovávání dokumentů, třídění e-mailů, analýza dat nebo jednoduché administrativní činnosti. Tím se uvolní ruce pracovníkům, kteří se tak mohou soustředit na kreativnější a hodnotnější činnosti, jako je navrhování nových řešení, strategické rozhodování nebo péče o zákazníky. AI tak nejen zvyšuje efektivitu, ale také zlepšuje pracovní podmínky tím, že lidem umožňuje využít více jejich talentu, nápaditosti a schopnosti inovovat. A ano, zvládá psát texty, kreslit i programovat. Umělá inteligence je především nástroj, podobně jako kdysi parní stroj nebo počítač. A její přínos závisí na tom, jakým způsobem ji lidé využijí. Sama o sobě není ani dobrá, ani špatná, ale její dopad záleží na cílech a úmyslech těch, kdo ji navrhují a používají. Pokud je AI správně uchopena a integrována do praxe, může výrazně posunout jednotlivce i celou společnost kupředu. Zefektivnit práci, zpřístupnit vzdělání, zlepšit zdravotní péči nebo podpořit tvůrčí procesy. Stejně jako s jakýmkoliv jiným nástrojem je ale potřeba rozumět jejím možnostem i omezením a používat ji zodpovědně. Strach je přirozená lidská reakce. Bojíme se bouřky, když jsme malí, bojíme se tmy, když nevidíme, co v ní je, bojíme se toho, čemu nerozumíme. A právě to je klíč. Umělá inteligence je pro mnohé nová a neuchopitelná a pro mnoho lidí je to abstraktní pojem. Vidíme jen výsledky, generované texty, obrazy, hlasy a to všechno působí až moc lidsky. A tak si začneme představovat, že AI má vědomí, city nebo dokonce záměry. Ale to je iluze. AI není živá, nemá touhy, nemá cíle, nemá radost, smutek, hněv. AI není ani dobrá, ani zlá. Je to velmi výkonný algoritmus. Systém pravidel, vážených rozhodnutí a učení z dat. Je to stroj. Jen složitější než ty, které známe z minulosti. To, co se nám někdy zdá děsivé, je vlastně jen odraz naší vlastní představivosti. AI nerozhoduje sama za sebe. Dělá to, co jsme jí umožnili, co jsme jí naučili. A právě v tom je síla, ale i zodpovědnost. AI může být nástroj pro objevování, pomoc, učení, komunikaci. Stejně jako kladivo. Můžeme s ním budovat nebo ho použít jako zbraň a ničit. Záleží na nás, co si zvolíme. Umělá inteligence není jen technická hračka, je to nástroj, který dokáže měnit svět k lepšímu, když ho správně používáme.
Díky AI dnes dokážeme předvídat hurikány, povodně nebo požáry s mnohem větší přesností. Nejde o kouzla, jde o data. Miliony záznamů z minulosti, které AI vyhodnocuje rychleji než kdokoliv z nás. Díky tomu mohou úřady včas varovat lidi a zachraňovat životy. Energetika je další oblast, kde AI dělá zázraky. Chytré algoritmy optimalizují spotřebu energie ve městech, předpovídají výkyvy v síti a zefektivňují přechod na obnovitelné zdroje. Méně ztrát, více efektivity a menší zátěž pro planetu. V ochraně životního prostředí AI sleduje odlesňování, ilegální rybolov i pohyb ohrožených druhů. Dělá to nepřetržitě, neúnavně a přesně. Pomáhá nám vidět to, co bychom sami přehlédli. Ve školství se mění způsob výuky. Umělá inteligence dokáže poznat, co konkrétnímu dítěti dělá potíže a přizpůsobit výuku na míru. Učitelé tak mají v rukou silného spojence, ne konkurenci. A co zdravotnictví? V oblastech, kde nejsou lékaři, AI pomáhá diagnostikovat nemoci pomocí mobilu. Umožňuje včas odhalit například rakovinu kůže nebo plic. Pro mnoho lidí může být rozdílem mezi životem a smrtí. AI vezme lidem práci. To je častý strach. A svým způsobem oprávněný. Ale není to poprvé v historii, kdy lidé čelí podobné změně. Stačí se podívat zpět do doby průmyslové revoluce. I tehdy si dělníci mysleli, že stroje zničí jejich živobytí. A ano, některé práce skutečně zanikly. Ale zároveň vznikly nové, tehdy nepředstavitelné, které vyžadovaly jiné dovednosti. Lidé se naučili žít a pracovat ve světě strojů. A dnes nás čeká něco velmi podobného, jen místo páry máme data a algoritmy. Umělá inteligence dnes dokáže psát texty, kódovat, tvořit obrázky nebo videa. Možná to vypadá, že ohrožuje programátory, grafiky, copywritery a částečně je to pravda. Ale ještě víc platí něco jiného. Profese se nemění na zbytečné, mění se jejich podoba. Programátor, který využívá AI k psaní části kódu, pracuje rychleji a efektivněji. Grafik, který používá AI pro generování návrhů, má víc prostoru pro vlastní kreativitu. Ti, kdo se přizpůsobí, nezmizí, naopak budou nepostradatelní. Problém tedy není jen technický, je emoční. Strach z nového, strach ze ztráty kontroly, strach z toho, že člověk nebude dost potřebný. Ale změna neznamená konec, znamená posun. A ten, kdo pochopí, jak s AI spolupracovat, bude mít náskok. Budoucnost není o tom, zda nás AI nahradí. Je o tom, jak rychle se naučíme s ní pracovat. Protože AI nejsme my a bez nás nikdy nebude mít směr. AI bude součástí budoucnosti. O tom už dnes nikdo nepochybuje. Ale klíčová otázka zní, jakou roli v této budoucnosti bude hrát naše společnost? Ano, pravidla hodnoty a odpovědnost jsou důležité. Nechceme svět, kde technologie unikne kontrole. Nechceme, aby se umělá inteligence používala proti lidem. Místo pro lidi. Česko a Evropa obzvlášť se v tomto ohledu snaží být svědomitá. Zavádíme etické rámce, směrnice, regulace. Ale mezi tím Spojené státy masivně investují. Čína rozvíjí vlastní AI ekosystémy, bez ohledu na limity. A my? Zatímco my píšeme paragrafy, jiní píšou kód. Nejde o to, že bychom měli přestat regulovat, ale nesmíme zapomenout ani na rozvoj. Nestačí jen o AI mluvit. Musíme ji i stavět, testovat, vylepšovat a využívat. Jinak se z Evropy stane divák technologického závodu, ne jeho hráč. Budoucnost se totiž netvoří v debatních sálech. Tvoří se v laboratořích, na serverech, v cloudu. Pokud chceme, aby naše hodnoty přežily digitální éru, musíme je umět zakódovat do vlastních systémů. A nejen čekat, jaké řešení nám nabídne někdo jiný. AI nebude čekat. A my si musíme vybrat, jestli budeme řídit nebo jen brzdit. Je AI hrozba? Ne, pokud s ní budeme jednat zodpovědně. Pokud ji pochopíme, budeme ji řídit, ne se jí slepě podřizovat.
Není to nepřítel, který na nás útočí. Je to nástroj, který čeká, jak s ním naložíme. AI je příležitost k pokroku, ke zjednodušení práce, ke kvalitnějším službám, ale také k tomu, abychom znovu objevili, co je na člověku jedinečné. Empatie, tvořivost, porozumění, spolupráce. Technologie nikdy neslouží jen sama sobě, slouží společnosti, pokud jí to umožníme. Připravme se na změnu, ne tím, že se budeme bát, ale tím, že se budeme učit, přizpůsobovat a rozvíjet. Udělejme z AI spojence a tvořme s ní budoucnost, která bude sloužit nám všem, nejen několika málo vyvoleným. Protože AI není jen o datech a výpočtech, je to zrcadlo nás samých. A co v něm uvidíme, záleží jen na nás. Líbilo se ti video? Dej odběr a like. Pomoc kanálu růst a sleduj další díly technologiích budoucnosti. Určitě zanech i komentář. Co si myslíš ty o umělé inteligenci a budoucnosti s ní spojenou? Díky a ahoj.